Paní učitelka se ptala dětí ve škole, co dělají jejich rodiče, a můj syn to neuměl odpovědět, tak se mě přišel zeptat, vysvětlil jsem mu, že jsem obchodník s cennými papíry, a druhý den se ho ptala maminka, jak tedy uspěl se svým vysvětlením, tak říkal, že vysvětlil paní učitelce, že tatínek je obchodník se starými papíry. Recept na zbohatnutí. Jedno ráno jsem přišla na nádraží, rozhlédla se po peronu a zrak mi spočinul na vysokém, hubeném, blondětém, rozcuchaném chlapci, přestože má představa ideálního muže byla vysoký, tmavovlasý, urostlý. Mé srdce řeklo, to je on, byl to on. Dobrá, budu chtít... asi zavolat Centrotex. On byl dost jako dítě manuálně nezručný, takže jsem si říkal, z toho kluka nikdy nic nebude. Potřeba oddušnit, protože to v době hřeje je tady nemá. Tak já jsem z topenářský rodiny, já jsem topenářský synek. No už to začíná. Začíná řád, tak snad by to už mohlo být dobrý. Chtěl bych koupit od Jirky společnost. Nějaká komerční společnost. Ano? No, jsme před menzou v Davicích, kam já jsem chodil 5 roků na obědy. To byla ještě tak krásná doba, není to tak dávno, kdy stál ten oběd 2,60 Kč. Já bych řekl, že vysoká škola, přestože byla za komunismu, tak byla pro mě obrovským přínosem. To je můj první a zatím asi jediný zaměstnavatel. To z Čelákovice, kde jsem v říjnu 88 po vojně nastoupil jako technik k počítači. Koukám, že na vrátnici jsou ještě ty samé píchačky, co tady bývávaly před těmi 6 lety, kdy jsem odsud odcházel. Taky jsem je opravoval, to byla jedna z mých pracovních povinností. Jak jsem sem nastoupil za v té době závratnou sumu 2096 korun měsíčního platu. Jo, s Jirkou jsme se dohodli, oni teďka prodávají štěrkovny, takže by na tom za prvé srovnali ten dluh za chemičku. Tam je furt ten rozdíl, protože my si ji musíme koupit a jim ji musíme prodat. Jak velké kapesné dostával manžel na začátku našeho manželství? 100 korun. 100 korun jsme dostávali oba dva a v situaci, kdy peníze přestaly stačit, tak hold bylo kráceno a bylo kráceno až na 50%. Ano? Ano, ano, tady ten přechodník znamená, že já jsem ho zkrátila a nevyplatila. Stojíme před slévárnou, kterou jsem v roce 90-89 pomáhal stavět. V sobotu v neděli jsem sem chodíval na brigády, protože v té době dávali 18 korun na hodinu, což byly docela hodně velký peníze. Vaši makléři vykládají po trhu, jak už mají obchod s náma uzavřený. Oni říkali, že by strašně rádi, kdyby my jsme dokázali ty naše obchody maximálně urychlit. Vykom ty zlomový moment tím. Ten byl úplně na začátku. Je to firma, která obchoduje s počítači. Já jsem byl 3 roky jejím spolumajitelem. To byla krásná doba. Vlastně od těch začátků na 30 metrech čtverečních po 2 měsících víc než 10 milionů měsíčního obratu, vlastně růstu od nuly po prvním roce téměř 1 miliarda obratu. Druhý rok existence 32% podíl na trhu, to bylo nádherné, jedinečné období vzestupu. Na konci roku 93 jsem prodal podíly na Vicomtu, koupili jsme podíly na Regiobance v Hradci, pak jsme pochopili, jak to asi dopadne s malými bankami, a Regiobanku jsme prodali Investiční a poštovní bance. Po Regiobance přišla Plzeňská banka. Asi největší finanční zlom byla akce fondy, kdy vlastně s několika 100 miliony korun, ať už dílem získanými na obchodu s počítači, dílem na prodeji Regiobanky, jsme díky velmi tvrdému spánku manažerů největších fondů získali možnost spravovat majetek v objemu víc než 15 miliard korun. Rychlej, průbojnej, velmi takový zdravý a dynamický úsudek má. Pro korunu se nechal vrtat kolem. Je to férový hráč a to je důležitý v naší branži. Bystrý.
nějakého momentu je tou, jsou tou motivací peníze. A prostě teď jsme všichni mužský a všichni jsme ješitní a prostě mužský chce něco dokázat. Já jsem začal podnikat proto, abych vydělal peníze, abych zbohatnul, prostě protože mě nebavilo chodit dvakrát týdně do slévárny a v sobotu a v neděli na stavbu. On se bojí, pane Tykači. Čeho? Já nevím. Tady působí tak plachým, teda jako když má něco vyslovit nebo něco prostě předvést, vykonat, udělat přede mnou. Když se s klukama baví, to teda jako toho má hlasu dost a dost a bojí se, neříkal vám, že by se bál něčeho. Vůbec ne. Jo, i, víte, i takový to, ano, takový třeslavý, bojácný hlas. Ano. Jak doma mluví nahlas normálně, jako... Nebo má spíš potišejš? Ne, úplně, spíš bych řekl, no, protože jsou dva, že jo, tak se furt mydlej a hádají, takže to mě překvapuje. A přitom, jako, já jsem se ho ptal, on říká, že vás má rád, takže se vás asi nebojí. Nyní jsme před Agrobankou, no, a v podstatě v Agrobance dneska vládne státní úředník a já si myslím, že tam vládne špatně. Národní banka ho tam posadila, nikdo neví, jak dlouho tam bude. On by se měl nějak starat o náš majetek a snad se stará. Otázka zní, jestli to je nebo není znárodnění. Já na to odpovídám asi tak. V 53. roce se do statku mých prarodičů a mého otce dostavil jakýsi úředník státní, taky to bylo přesně podle platných zákonů. On se nemenoval Nocen, on se jmenoval Národní správce a oznámil jim, že mají 60 minut na to, aby se odstěhovali, taky už pak do té budovy nemohli, i když to formálně zůstalo jejich vlastnictvím a při těch 37 let se jim o to staral. To byla asi naše největší chyba. My jsme nepochopili, že dokud je to o stovkách milionů, tak je to pořád ještě o obchodu. Ale ve chvíli, kdy je to o miliardách, kdy je to o Agrobance, kdy je to o spořitelně, tak už je to o politice, o všeobecném konsenzu s vaším chováním a s vaším jednáním. A my jsme prostě asi hrozně naivně žili v představě, žijeme tady a musíme dodržovat místní zákony a musíme dát všem pokoj a oni nám dají potom všichni taky pokoj. Oni prostě v 76. spolu seděli na okresní komisi pro zemědělství, v 80. se prostě potkávali na nějakém úřadu pro perestrojku. Ty lidi se znají 10, 20, 25 let a sedí tam na těch místech a všichni vědí, kdo je kdo, protože vlastně tu ekonomiku řídí pár tisíc lidí té vesnice. A my jsme vlastně noví, my přicházíme, jsme nezatížený spoustou věcí, my se s nima neznáme, my jsme s nima nechodili do hospody. Je to generační problém, no. Myslím si, že jsem hráč hrající na jistotu, je velmi nezodpovědné být hazardér. Mohu být hazardér, když budu hrát karty v desetníkový mariáž, ale nemohu být hazardér, pokud jde o miliardy a pokud mi ty miliardy nepatří. Ty vole, jak je v tom rotace. Chtěl jsem se zúčastnit privatizace těch největších bank, které v naší zemi jsou, protože mi přijde jako škoda, abychom je prodali do zahraničí, protože největší banky jsou vždycky o politice a přijde mi, že je mnohem lepší, když politiku v naší zemi budou ovlivňovat český finanční skupiny a česká vláda, než třeba německá vláda nebo vláda anglická nebo americká. Jak se chová Agrobanka? Je cítit nebo je vidět? Rád tu upečenou klobásu na Václaváku, jo? To, jak tam dělají u toho stánku. No a teď jsem prostě si dal u toho stánku tu klobásu, teď už jsem na ní měl ty ulepkané ruce a teďka jsem zjistil, že nemám na zaplacení. No to byl trapas, když mě ta paní viděla, koukala na ten oblek, na tu kravatu, tak říkala, prosím, zaplatíte mi příště. Jo?